Bezprostředně po útoku čekala český národ vlna represálí, zatýkání a poprav. Byly vypáleny obce Lidice a Ležáky. Parašutisté byli nakonec kvůli zradě Karla Čudy vypátráni a po 7hodinovém boji proti 100násobné přesile zabiti nebo si sami vzali život v kryptě kostela v Reslově ulici. Příběh výsadku Antropoid v podstatě definitivně končí 24. října 1942, kdy během jediného dne bylo popraveno téměř 300 podporovatelů a příbuzných parašutistů.